Tak všechny zdravím z lesa. Z krásného jarního dne. Já tady teď obcházím třeba jak je tadyhle ta vohla, tak takovýhle bodovice nebo úplně vejvraty. Tadyhle je sloup. Takový ty, co jsou opravdu hodně, že by se vyvrátili, tak ty beru. Prostě jednotlivý polomy. Tadyhle mám teď dva smrky na sebe, padlí, takže to vždycky dám trošku dál, aby bylo něco vidět, protože bych k tomu asi nestíhal běhat. Karel ten dělá někde tadyhle tím směrem, trošku je slyšet, má tam takový kůrovcový kolo, krásný na rovině, takže nemusí nikam chodit, myslím, že si to teda zaslouží. No. Já to teda dám asi někde tady. Musím trošku dál, protože by bylo aspoň trochu něco vidět. Tak dobrý, no myslel jsem si teda, že by to oboje padne semhle před ten podrost, jako tady ten. Ale naštěstí ten druhej. No dobrý, taky do toho nevlít. Tak jo, aspoň to mám zase rozdělený. Dneska jsem si vzal 362, protože už jsem si dlouho neřezal, mám opravený ten držák na rukojeti, na pružinu, jak to drží na válci. Mám tam danou vložku, ale kamarád mi říkal, že to bylo dost vyžvatlaný, že neví, jak to bude dlouho držet, když tak by se musel vyndat válec a zavařit to. Tak, sloupy dělám nejradši lopatkou. I když jsou třeba trošku silnější, tak radši velkou lopatku. Hlavně když jsou rovně, teda když jsou rovně, tak to s ním funguje si myslím lepší jak s klínama. Yeah.
Tak, teď jdu tady na první luk. Dobrý, ten konec jsem měl zvězat teda trošku rychlejc. Aby se to, hlavně že se to neštíplo. Fajn, já musím trochu políznout řetěz. Tak, teď tady mám pořádný luk. Ten je teda ohlej hodně. Tak doufám, že ho neštípnu. Já to musím dát nějak takhle, protože k tomu nestihnu doběhnout, aby to bylo vidět, jak to padá, no s tím nic neudělám asi. Tak aspoň takhle, když si to sebou řachne. Tak jo, no, takhle by to snad teda mělo vypadat. Třeba to někdo dělá jinak, když tak... Já teda beru úplně každou radu. Prakticky se to učím pořád. Tak, teď tady mám takovouhle vyvrácenou borovici. No, ona je teda vyvrácená na půl. Asi v metru a půl takhle rozštíplá. Boop, boop.
Tak, málem je kousla. Tak myslel jsem si, že to bude v obcházení polomů tak na den, na dva. Vím, že ono jak takhle chodím, tak se toho nahledá. Dneska tady natáčení ukončím tadyhletím sloupem. On by šel asi táhle sám, ale já ho dám takhle, ať to má pěkně u sebe, ať tady nešíbuje s tou vyvážečkou, jak na dráze. Tak jo, mějte se hezky a zase příště. Dobrý.